pro každého majitele a milovníka pejska nebo kočičky je nejhorší noční můrou, pokud se jim jejich domácí mazlíček někam zatoulá nebo zaběhne. Vy jako milovníci zvířat to jistě moc dobře víte. Spoustu lidí potom neúnavně prochází město, lepí na sloupy veřejného osvětlení fotky zvířátek a žádají ostatní lidi o pomoc při hledání svého miláčka. Někteří lidé nabízejí i odměny za informace vedoucí k nalezení jejich pejska nebo kočičky. Ztracené zvířátko je opravdu zlý sen pro každého majitele. Albatros vám nabízí možnost zapojit se zdarma do vzdělávacích programů, v kterých budete mít možnost získat již hotový web, na kterém budete nabízet ostatním uživatelům možnost přidat informace o ztraceném pejskovi, kočce nebo jiném zvířátku. Lidé vám budou vděční, pokud jim dáte příležitost zadávat na internet žádosti o hledání ztraceného zvířátka. Na web přidávejte informace, články, fotky a videa, informujte návštěvníky o životě zatoulaných zvířat, vyberte si vám blízký zvířecí útulek a pište o útulku články. K provozování webu o zatoulaných zvířátkách nebudete potřebovat žádné IT znalosti, předáme vám balíček, který bude obsahovat již kompletní a provozuschopný web. Vše vám připravíme na míru za velmi výhodných podmínek. Na web vám přidáme automatické provizní boxy, na kterých budete vydělávat peníze. Tyto boxy jsou v podstatě reklamy na psí a kočičí žrádlo nebo reklamy na doplňky. Umožněte ostatním lidem přidávat a vyhledávat informace o ztracených zvířátcích a odměnou vám bude jak výdělek, tak vděk majitelů, kteří na vás začnou odkazovat a ostatní informovat o vašem webu. Za pozornost vám děkuje Sofie Albatros a pokud se vám líbí možnost mít informační web o zatoulaných pejscích a kočičkách, zadejte prosím vaše údaje do formuláře pod videem. Děkuji, vaše Sofie, jako kyberkočka.